tady furt. A už je tady táta? A kam my máme dneska jít? Babičce. Babi Maří. No. Krásná. Už vypadáš konečně jako kluk. Hele, vezmi mi ten statív, Kamilé. No, krásně. Statív. Jenom se mnou mám zastavit. Chceš mi? Co? Konec. Kameruješ? Kameruji. Konec. Tato tady ještě není. Tato tady ještě není. Mami! Bernadetka, viď? Kde je, prosím tě, kde máte vozidla? Ahoj. Jedno je, mami, do. Taky nepamatuju. Děkuji za občerstvení paměti. Ty možná natáčíš? No jasně. Tady ruk, jo. No, tak to tady vypadá. Ahoj. Ahoj. Venda, ukáži Venda oženě. No, já ji nemůžu ukázat. On vrátí z hůzalky. Ahoj. Tak dobře. Mami, dej já to předtím ukázu. Ano. Mami, jak jsem ten loch, tak tam se musí dát. No, lázadlo. Prý, Kamilovi. Kamila, tady máš svoje ona je tak krásná, tak milá. A je jí taky pěkná. No.
A ono se nechce bydlet u ní, jak je krásná. Bendo, nemohu spadnout. Nemohu spadnout. Trvalo nějakou dny, než jsem čekal. Aha. Točíš? To jasně. Aha. Skvělý. Počkejte, asi jenom jsem tam kapřáhám. Je jo. Kam vyrážíte? Za babičkou. Je, tak jo. Kde je ten ministrant? A my jsme na sebe mrkali, že jo? Ahoj. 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 A ty jsi byl kde? Tebe jsem neviděla. Jak to? Ve školičce. Jo, ve školičce, aha. A co jsi tam dělal? Lepili jsme. Já to projezdil na kole. Aha, a zpívali jste? Tak to jo, to jsem slyšela. Tak jo. Je to ráno celý den. Ráno celý den, že jo? To jsem slyšela, je to tak. No teda, a co tatínek? Tatínek se připravuje. Tatínek. Celou rodinku zaveze do bezpečí k babičce. Ano, nakrmit. Ne, babička to většinou dělá ráda, ale musíte jí pěkně poděkovat, že jo, aby měla radost po tom. To vy umíte, že jo? To neumíme. Já vždycky děkuju, babičko. No tak to si hodný. A co to máš za zvířátko? Kočku. Kočku. A v knížce je co? Knížce mašinky. A tady jsou příběje. To je něco. Tak jo, a co maminka? Dobrý. Kromě toho, že zlobí s kamerou. Dneska. Mě to baví. No to vidíme, to vidíme. Nebo já to sestřihám. Ahoj. Ahoj. Bacha, jde za náma auto. Proto byl vlastně. To je Maruška. Hej, se na střeše. Jo, pití. No spadlo to. Jo, tamhle. Ty se otočíš stejně vepředu, nebudeš couvat? Jo. Tak chceš kamerovat venek? Já. Tak jsme nic nešahej, žádný načadí čudliky a jenom... Jenom toč. Mami. Tyjo, ten byl opět mek. Jo. Jsi slo jalo da. Jsi zemi jalo kdaj. Se skabarovat tak dlouho.